Dobrý den, jmenuji se Theodor Josef Lapáček, je mi 18 let a jsem student informačních technologií na vyšší odborné škole a střední průmyslové škole v Šumperku. IT je mojí vášní už od 8. třídy základní školy a střední škola mi pomohla rozvíjet své obzory a dále se vzdělávat v této problematice. Ze svých dalších zájmů bych vypíchnul hru na hudební nástroje, zájem o politiku a ekonomii. V rámci předmětu ekonomika jsem se účastnil krajského kola ekonomické olympiády v Olomouci. Ucházím se o místo správce pro malé a středně velké společnosti. O toto místo se ucházím právě díky svým specializacím, které byly operační systémy, tudíž správa serverů a serverových systémů a programování. Díky tomu si myslím, že jsem vhodným kandidátem na tuto pozici a rád na vaši žádost pošlu svůj životopis a motivační dopis. Děkuji a rád se uvidím na osobním setkání. Nashledanou.